Tohle staveniště se již brzy promění v nové sídlo Charity ve středu České Vlašimi, která jen za minulý rok pomohla více jak 1200 klientů. Z hlediska registrovaných sociálních služeb jsou naší největší cílovou skupinou seniori a lidi se zdravotním postižením. Vedle domácí zdravotní péče, která je stěžejní činností, poskytují osobní asistenci či pečovatelskou službu a v neposlední řadě také občanskou poradnu. Ta se specializuje na finanční poradenství, pomáháme lidem s osobními bankroty. Na tu naší poradnu se navazují další služby. Zřídili jsme kvůli ní charitní obchůdek, což nám umožňuje vlastně získávat ty věci, které těm lidem můžeme poskytnout, pracovnice, které vydávají potraviny a máme tam vlastně sklady a tak. Třeba paní Roušalová začala do místní charity docházet asi před 15 lety. Nejprve jako dobrovolnice, dnes jako účastnice pravidelných tréninků paměti, které patří mezi aktivizační seniorské programy. Přineslo mi to hodně. Já to nedokážu všechno říct, ale takový dobrý pocit a že dělám něco pro sebe a potřebuju to moc, a mě tě čím dál horší. Paní učitelky to nás stáhnou a my jsme se učili, my jsme byli lepší a lepší. Velice zajímavý jsou zájezdy do přírody, že jo, na různé památky. Jsou tam i zajímavé přednášky, jezdí sem do těch našich kluboven i různé hudební skupiny, což jako bývá docela velká účast. Všechny tyto aktivity se doposud odehrávaly na několika různých adresách. Zaměstnanci Charity proto museli neustále přebíhat z jednoho místa na druhé. Je to náročný a já bych řekla, že jsme strašně už unavený, že nám ubývají síly a že vydáváme ty síly špatným směrem, že bychom mohli prostě pečovat, pomáhat, jo, a my furt jenom něco někam stěhujeme, někam přebíháme mezi těmi zázemími, tak se strašně těšíme a doufáme, že to místo nám pomůže ty naše služby těm lidem poskytovat jako radostněji, pro ně to bude pro určitě všechno přehlednější. Pochopitelně, až tohle to bude v provozu, tak to se docela těším, až umím si to představit, že to bude tedy krásný. Tyhle ty ohromné prostory, no, tak bude to, jak se říká, jiný kafe. Rádi bychom měli v červenci hotovo a nastěhováno a doufám, že vlastně nám začne fungovat další projekt činnost komunitního centra.